jsem zpátky. Ahoj. Ahoj. Jejich kanál budete mít v popisku videa, on tak natáčí. A víš, jak se tam vůbec jmenuje? Jo, vím. Můžete se na to podívat, takže to máte v popisku, jo? Takže máte v popisku a Instagram máte taky v popisku. A co ještě? Ještě byl. Jaký pták? Děkuju. A je tady úplně totálně plno sněhu. To asi je zvyklý, že? Ne. A tam to si líbí, nevím. Ukáž, to budeme vidět? Tam je svoje voda. Jo? Víte? Tam, Ne, ty ne. tak? Tam nic nevidí. No, tak prostě nám se nestřídilo vidět. Nevím proč. Můžu se vidět. Ale teďka budu natáčet častěji a je někomu zima? Jo. a teďka jsme byli venku a jste byli úplně, no tak spíš oni dvě stavěli úplně velkou kouli, my jsme ji tam zbourali. No, a ty jsi nám zničil. Ne, vy jste to chtěli, jestli to je Mě A tak se omlouvám, že jsem tam dlouho nenatáčela. Přicházím v míru. Hashtag Vilka. Jo, na Instagramu všichni označte, vyfoťte se takhle s plastelinou na ksichtu a dejte nějaká 4školka. A dejte tam hashtag debil. Já se na to mě tam vidět. podíváme a Neka vám to. 4školka. No, to nejde. Doufám, že to viděli a asi ne. Tam to flouhnám. A Mám tam flouhnout. vyfoťte se s Plastelinou na ksichtu. plastelinou na ksichtu a dejte to na Instagram. A s hashtagem blbec. Ne. A Tak se omlouvám. a budeme točit challenge. A budeme točit ještě challenge. A teďka budu hodně natáčet. Hodně. A teďka půjdeme nakupovat ty věci, takže Aneška vám určitě natočí vlog. Jo, já vám natočím vlog, jak to budem. A možná i v obchodě. Tak, a my tady ještě chvilku budeme a potom. A takže se omlouvám a teďka budu v poslední době natáčet hodně, protože už mě to začalo rozbavit. A taky se omlouvám, že jsem vám neřekla, že teďka nebudu natáčet o Vánoci, protože jsem vůbec neměla čas. Měla jsem toho hodně ze školy, neměla jsem prostě čas, měla jsem dělat úkoly, prostě takové věci. A doufám, že no, bylo to hodně dlouho, no. Ale teďka jako omluvu vám zase dám vlastně, jak se říká, jo. Omluvu, teďka budu natáčet videa a doufám, že přijmete jako omluvu. A nevím, tak to by asi všechno bylo. To bylo asi všechno. A určitě dejte like, odběr, komentář a já se u vás budu těšit u vašeho videa. Takže čauko.